myself a real good time. I feel alive. And the world turning inside out. Yeah. I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Don't stop. Oni ještě krásně hrajou. Ty s těma diskama, to jsou nejlepší herci. Jasně. Ale podívej, ty jsou výborný. Diskaři jsou nejlepší, ty má jako choreo udělaný. To je perfektní, hele, hele. Velké defilé. Já jsem se moc bavila, já jsem si nestačila všechno prohlídnout. Jste teda dobrá parta, hlavně se mi líbilo, že to bylo i show. To seriózne nadšenie pre veci mi trošičku připomíná hlavných hrdinov sitcomu Teorie veľkého tresku. Presne, vy ste ako vystrihnutí z Teorie veľkého tresku, no. Keď sa prezlečú za Ligu spravodlivých a idú na Silvestra vyhrať cenu a oni ju vyhrajú. V tom je to krásne, že vy to robíte tak úplne vážne s tým nadšením. Napríklad vy, čo vyzeráte trošku ako bankový úradník a robíte k tomu jojo. Vy ste môj hrdina, lebo vám z očí je tá vážne ten commitment, to nadšenie pre tú vec. Poďme hodnotiť. Áno. Áno. Bazinga.